Ahoj, zdraví vás MamaBet, vítám vás u mého nového videa a tohleto video bude video o vaření. Neskutečně si o to pořád píšete, že chcete nový recept. A napadlo mě, že vám ukážu, jak dělám kuřecí maso v pytlíku. Nevím, jestli tam máte taky ten pytlík, já vám to potom všechno ukážu, nebo nemáte, ale nějaký lidi mi na TikToku psali, že to máte. A tady mi lítá papír pečící. Protože já jsem si teď nakrájela baby bramburky a do toho dám, prostě to vám ukážu. Ale vy si tam můžete dát cokoliv, jo? Vy si můžete dát úplně cokoliv. Já jsem si takhle připravila ty baby bramburky, už to mám osolený, jak vidíte, dám do toho přípravy do zemňáků. Dám tam tohle, dám tam kmínek, může být drcený, může být celý, to je na vás, a dám tam maličko červený papriky. Všechno to rozmíchám a poleju to olivovým olejem. Všechno tam dávám tak od oka. Co já tam ještě přidám, tak je černý pepř a tenhle, tady to koření barbecue supreme. Strašně nám to chutná prostě jak na maso, na brambory, na všechno. Tak já si to tam nasypu, zamíchám a ukážu, co dál. Brambory jsem si přehodila na větší plech, protože ten malinký to bylo moc na sobě a nevím, jestli by se to dobře upeklo. Takhle si to rozložím po celém tom pekáči a šup s tím do trouby. Burky se nám tady krásně, ale krásně už pečou. Krájený takhle v misce, dala jsem to do stejné misky, kde jsem měla brambory, protože vůbec nevadí, že tam to koření pilo. Tady jsem si na takovýhle měsíčky nakrájela cibuli, to do toho dám a teď se vrhnu nakrájet papriky a pórek. Teď už se jenom nakrájím cibuli a maso. Tady mám papriky, tam dávám jenom a pórek, nic víc tam nedávám, ale vy si samozřejmě můžete dát úplně cokoliv, to je na vás. Přidala jsem tam už i ten pórek, dala jsem jenom jeden, ty papriky jsem dala dvě, ale je úplně na vás, co vy máte rádi, jakou zeleninu. Nám to prostě nejvíc chutná jenom s paprikou a jenom s pórkem. A teď vám ukážu, co tam dáme dál. Samozřejmě tam nesmí chybět sůl. Já se musím natáčet sama, protože Dominikovi není dobře. Dávám tam i tohleto pečené kurča, ono je to strašně dobrý, ono to tomu maso dodává takový šmrnc. Dál, co tam dám, tak je smoked, jak se řekne smoked honem, uzenou papriku. Ještě normální papriku, vyndám si ji, počkejte, normální papriku. Říkám, jo, vy si můžete dávat úplně prostě, co vám chutná, jo, to je na vás. My to máme rádi prostě takhle, takže to dělám takhle, ale je to fakt na vás. Pepř. A přidám tam i tohleto barbecue, ale teď to musím vypnout, protože mi nemá kdo držet telefon. Teď si do toho všeho, co jsme tam dali, přidáme tuhletu Mexikán. Vy si můžete koupit, já jsem si měla koupit barbecue, protože tam mám tu barbecue, ten tu papriku. Ale já jsem chtěla vyzkoušet tuhletu mexickou. Já vám ukážu, jak vypadá ten pytlík, vypadá to nějak takhle. To prostě otevřete. Tady máte, čím to potom zavřete. Normálně se to otevře. Tady s tím to potom uzavřete, já vám ukážu jak. Ten pytlík je takhle velký. Je dost velký, takže se vám tam vejde docela do toho masa. A teď si do té misky přidám ještě ten Mexikán. Vy si můžete koupit jakýkoliv. Doufám, že to v Čechách máte, ale docela dost lidí mi psalo, že to tam máte. Tak si myslím, že jo. Teď si to všechno zamíchám a ukážu vám, co dál. Tak, maso už máme hotový, zamíchaný. Já si to vždycky takhle trošičku ohrnu. Zložím. A sběračkou to dávám do toho pytlíku
Ale jestli máte někdo lepší fígl, jak to tam rychlejš přendat, tak to klidně napište. Já to zkoušela třeba i takhle, ale to mi padá všude kolem. Takže pro mě je zatím nejlepší varianta tahle ta vařečka, no vařečka, sběračka. Tak, já to tam všechno naházím a ukážu vám, co dál. Takže maso už mám v pytlíku, já to vždycky takhle vezmu. Snažím se ten vzduch všechen takhle vymačkat nahoru. Takhle si to zatočím. A tím červeným, jak jsem vám ukazovala, to prostě jenom zavřu. Ještě to nevidíte. Šup. Tak, to je vše. Vezmete si nějaký pekáč, jakýkoliv. Vložíte to do toho pekáče. A dáte to pec do trouby. Jak dlouho se to peče, vám neřeknu, protože já to prostě poznám. Já prostě takhle na to šáhnu a já poznám, jestli to maso je hotové. Já nemám vyhrazený přesně nějaký minuty, jak dlouho by se to tam mělo péct, jo. Já už to mám prostě ve voku, jak víte, no. Že víte, že já všechno dělám od oka, takže bohužel. No a šup s tím do trouby. Takže masičko vypadá nějak takhle, z bramburky už máme takhle připravený na talíři, pěkně upečený. Já rozbalím ten pytlík a ukážu vám, jak to bude vypadat na talíři. Chtěla jsem vám jenom ukázat, a už to bude vidět, že v tom pytlíku vám právě zůstává všechna ta šťáva. Ono to asi není vidět, že to není vůbec suchý. Je tam nádherně ta šťávička, kterou potom můžete polit třeba ty brambory. Tak a vypadá to nějak takhle, sorry. My to jíme třeba s majolkou, s tatarkou, s kečupem, už je úplně jenom na vás, co dobrýho si k tomu dáte. A je to vynikající, opravdu další jídlo, který vám velice doporučuji.